Vidíte u dalšího videa a dneska tady mám pro vás soutěž o náramky. Ano, jsou to moje mentovské náramky. V čem soutěž bude spočívat? Jeden můj úžasný fanoušek mi poradil, jak bych tu soutěž měl udělat, aby to nebylo klasický. Dejte like, napište komentář, dejte mi odběr, já pak někoho odběr. Ne, takhle to teď nebude. Napadnul ho úplně úžasný způsob, jak to udělat. Já jsem měl vzít nějakou úžasnou skleněnou mísu, vázu. Bohužel ani jedno z toho jsem nenašel, tak jsem použil tohle na tu bábovku, takovou tu formu. Jestli víte, dáte do toho těsto, vznikne bábovka, to nevadí. Je to prosklený a funguje, je to proplastovaný, ale funguje to taky. No, váš úkol, jak už asi mnozí z vás tuší, je ten, že musíte uhodnout, kolik v tom je náramků. Poradím vám, co v tom náramky, ale čísla vám neporadím. Takže jediný, co po vás chci, je, abyste si zjistili, kolik je v tomhle tom náramku a napsali to pod Facebook status, který jakoby teď bude dole v popisu videa, protože to na Facebooku chci taky vydat. Na Facebooku jsem se vás totiž zeptal, jestli mám tuhle soutěž udělat, vy jste mi na Facebooku řekli, že ano, tak to teda zveřejním taky na Facebooku a na Facebooku to napíšete normálně do komentářů a ten z vás, který bude mít buď první to číslo, který je tomu buď nejblíž, a nebo který ho uhodne jako první, tak vyhrál. Čas si dáme do dnešní půlnoci, ať nemáme až tolik času, protože jinak by to určitě někdo uhodl a bylo by vás určitě víc. A ten, kdo první uhodne, kolik je v tom náramku, tak získá náramek. Já pak kontaktuju přes Facebook, on mi napíše adresu a já mu ho pašlu. Mimochodem, ten, který mi poradil tenhle náramek, už ho mám napsanýho tady v databázi a budu mu posílat náramek zároveň s ním. Takže tady vám dám prohlídnout si tuhle úžasnou mísu na bábovku. Jaký je v tom asi počet náramků? Můžete to teda napsat do toho statusu na Facebooku. Pokud tohle video koukáte na YouTube, tak ten status najdete dole v popisu videa. Nepište mi to do komentářů na YouTube, tady to neplatí, nebude to tam započítaný. Otevřete si popis videa, klikněte si tam na takovýto http://facebook.com/post a tak dále, to otevřete a tam to můžete napsat. Pokud tam ještě mimochodem nemáte like na Facebook, tak klidně můžete dát, já se zlobit nebudu, ale to už je vaše věc. Nenutím vás k tomu. Takže určitě to napište dolů, do toho statusu, ne do komentářů, do statusu, musím to zopakovat radši ještě víckrát, prostě do statusu to napište a hodně štěstí. Takže zatím čau.